Václav Havel pro mě znamená hodně a musím říct, že vlastně pro mě znamená čím dál tím víc. Já jsem vlastně byla dítě, když on nastoupil do prezidentského úřadu a celý mý dětství, nebo celou tu dobu, co byl prezidentem, kdy jsem já dospívala, tak pro mě byl symbolem hodnot, který jsem vždycky považovala díky svým rodičům a považuji dodnes za důležitý a podstatný, jako je pravda, láska, soucit a hledání té nejlepší možné cesty v životě. A z dnešního pohledu vlastně té situace, ve které teď se nacházíme, Česká republika a celkově taková nějaká společenská nálada, tak mi vlastně přijde neuvěřitelný, že jsem zažila dobu, kdy z těch nejvyšších míst zaznívaly myšlenky, které vedly tu společnost k tomu, aby se snažila být co nejlepší, a kdy prezident vlastně přináší filozofii do společnosti, kterou on sám považuje za natolik dobrou, že s ním mluví tímhletím způsobem. V dnešní době jsme zvyklí, že vlastně ty, jednak náš prezident a celá naše vláda vlastně jedná tak, jako kdyby ta společnost byla hloupá a nízká, a Václav Havel vždycky přistupoval k českému národu jako k partnerovi, který je na velmi vysoký úrovni. A myslím si, že on svůj národ hluboce miloval a opravdu se snažil dělat všechno pro to, aby se ta země posunula dál. A mě takovejhle člověk zoufale chybí a skutečně bez přehánění nemine den, kdybych si na něj nevzpomněla.